Ahoj, Alex. Ahoj. Dobře, že jste tady, ale do Dunaje tentokrát skákat nemusíš. Dva potápěči už tělo vytáhli, leží tady hned vedle. Doktor Graf už je na cestě. A proč by měl skákat do Dunaje? No, tak jsme se s Alexem poznali. To byl ten případ s italskou státní zástupkyní. Vzpomínáš si ještě? Jo, chtěla nás potom navštívit, že? No, u mě se v žádném případě nezastavila. Stopy poškrcení vypadají na drát. Už se ví, o koho jde? Ne, neměl u sebe žádné doklady. Poslyš, to už se tu stává národním zvykem, tak, že? Tak, pánové, co tu máme tentokrát? Mrtvolu z řeky, vypadá to, jako by toho muže uškrtili drátem. Mám takový dojem, že chceš ušetřit za moje služební místo, co? Poslyš, ty jsi ještě dneska neplaval? Aha. Rád bych věděl, co dělá ta překrásná státní zástupkyně. Víte, co my všichni můžete?